vítejte na utajované základně. Uděláme malou odbočku a mimořádně se seznámíme se zařízením novým, ba moderním. Nazývá se PMD32SD, pochází ze Slovenska a v podstatě nahrazuje disketovou jednotku PMD32 pro mikropočítač PMD85 vyráběný v Tesle. Disketovou jednotku původně vyrábělo JZD Pokrokotice. Tady vidíte PMD32SD, SD značí SD kartu. Bez jeho obalu, tedy jeho vnitřnosti, displej, tlačítka, která slouží k jeho ovládání, ovšem dá se ovládat i přímo z řídícího počítače. Procesor, který zastupuje procesor inteligentní disketové jednotky, no pochopitelně SD kartu, která slouží k ukládání dat místo disket. Podíváme se teď, jak taková věc s PMDčkem. PMD32SD se připojuje k počítači PMD85 na jeho GPIO konektoru, kam se obvykle připojoval joystick, a komunikuje po paralelní sběrnici přes port A obvodu 8255 v módu 2. Stejné připojení používá například inteligentní disketová jednotka SORT FD5 pro počítač SORT M5. Pochopitelně použitý protokol je jiný. SORT pracuje na úrovni jednotlivých souborů, zatímco PMD32SD zpracovává jednotlivé sektory, což vyhovuje CPM, které se samo stará o správu systému souborů. Teď máme vložený disk s operačním systémem CPM, v socialismu označovaný jako Micros, který nám při startu nabootoval. Vidíme, že se opravdu nacházíme v systému CPM, který je možné na PMD85 bez problémů používat. Jediným omezením je poměrně nestandardní počet znaků na řádek 48. Je možné používat normální aplikace pro CPM, například BASIC, který je možné naprosto bez problémů použít. A běží. Pochopitelně. Na PMD bychom rádi používali i programy určené pro PMD samotné. Jak to ale v CPM udělat? Řešením tehdy vyvinutým byl systém PMD DOS32, který byl vlastně ořezaná CPM, která uměla jenom některé příkazy a dovolovala vstoupit do BASICu PMD 85 nebo do jeho monitoru a návrat z BASICu zpět do CPM k uložení nebo načtení BASICových programů. Teď, aniž bychom se dotkli ovládacího panelu PMD32SD, můžeme pomocí jednoduché utility zobrazovat obsah SD karty, podívat se, jaké máme v jednotlivých disketových jednotkách, emulovány jsou jednotky A, B, C, D, všechny čtyři, jaké máme vložené image, a můžeme image jednoduše měnit.
Teď jsme do jednotky A vložili disketu z PMD do SEM32 a po resetu místo CPM nabootuje tento DOS. Programek PMD.com slouží ke vstupu do monitoru PMD. Programek Basic G slouží ke vstupu do Basicu a při zadání celého jména i s příponou je možné nahrávat programy v Basicu, přípona je BAG. Teď jsme vstoupili do Basicu. Ale jak se to dělá v dnešní době? Vrátíme se zpátky k využití CPM. Vznikl totiž opět na Slovensku systém Runner, který umožňuje ze CPM spouštět programy pro PMD, pro různé verze PMD s příslušným monitorem, se zobrazením příslušného nahrávacího obrázku a tento program rovněž po odstranění CPM z paměti stále poskytuje vstupní body CPM k dispozici programů, které by chtěli disk používat. Ke spuštění hry slouží krátký soubor s informacemi o souboru, který obsahuje název souboru, který se zobrazuje, jednoduché příkazy skriptovacího jazyka, smazání obrazovky, zobrazení obrázku, nahrání příslušného souborového kódu, který monitor má být použit, která ROMka PMD, kterého typu PMD má být pro běh hry použita, může obsahovat úpravy hry, pouky pro nekonečné životy nebo úpravu joysticku pro čtení na jiném portu, jako v tomto případě. Systém Runner si načte tyto informační soubory a dovolí nám jednoduše spouštět hry. Vidíme, že něco máme i v jednotce B, proto se podíváme, co tam je. Opět vidíme systém Runner, tak si ho spustíme a právě se nám nahrává nová hra od RM týmu s moc šikovně udělaným nahrávacím obrázkem. Hru možná znáte. Byla k dispozici jako flashovka, existuje i konverze pro ZX Spectrum pod názvem WHB a je velmi dobrá, velmi logická a naprosto nutně si ji musíte na svém PMD zahrát. Bez toho to nejde. Pseudo 3D izometrická logická hra, které hrozně rychle přijdete na chuť.